Krásný dobrý večer. Já vás tady vítám v baru Drinkito. Mým dnešním hostem je totiž velký sympaťák, bavič, herec, komik, tanečník, filmový dobrý, producent. Dobrý. Byl několikrát vyhlášen bavičem roku a dokonce je i mistr zábavního umění. Martin Dejdar. A já si ho tady vyspovídám. Je Halloween, takže samozřejmě trošku to téma bude halloweenský. Takže Drinkito.cz přináší dnešní rozhovor. Nový e-shop s alkoholem. Dobrý večer, Martine. Dobrý večer. Jsem ráda, že jste mě tady nenechal samotnou. To musí ani netrou. Dáma v baru opravdu nemůže Mistr zábavního umění. Co to znamená? To znamená, že vlastně na první dobrou jako děláte zábavu? Když jste mistrem? Ne, já nevím, to je vlastně jakési sdružení, které jednou za rok, ani nevím kolik let zpátky, vyhlásí, já nevím, nějakých 5-6 kolegů, já v tom nejsem sám rozhodně. To mi je jasný, no. Ale tohle ocenění jste dostal v nějakém roce 2021, proč jim to trvalo vám ho dát tak dlouho? No, to se musíte zeptat jich, já nevím. Asi si mě nevšimli do té doby, byl jsem nevýrazný. Já jsem vás, možná jsme se osobně nikdy nepotkali, samozřejmě se vás zaznamenala ve filmech, v seriálech a tak dále. Měli jste, jste i moderátor, takže jste spoustu pořadů v televizi moderoval. Na čem aktuálně pracujete? Vím, že teď pracujete už 9, nebo teď už to bude 30. rok na vašem manželství s vaší paní. Letos jste oslavili 29 let úctyhodných. No jo. Tak na to makáte a vypadá to, že vám to jde, ale jsou nějaký zajímavý projekty, na kterých teď pracovně děláte? Vlastně pořád taková ta hlavní jako stěžení momentálně moje práce jsou Specialisté, seriál. Desátá řada se točí. Desátá řada, přesně tak. Takže vlastně teď kolem Halloweenu jsme měli pauzu. A to je taková stěžení věc, kterou vlastně jako teď dělám. A divadelních projektů jakoby mám poměrně dost, ale nestačím to jakoby dělat. A nestačím zkoušet právě díky tomu, že jsem jakoby hodně vázaný tady na Specialistech. Takže vlastně já jsem poslední projekt divadelní dělal před 2 lety, myslím. Bylo začátkem roku a to byl muzikál Honzy Svěráka a Tomáše Kluse Branický zázrak, který si pořád hraje v divadle na Fidlovačce. A na jaře v roku 2024 pravděpodobně začnu zkoušet ve Stavovském divadle. Představení v dramatizaci románu Bílá voda. To se tak jako připravuje a pak mám asi dvě další takové divadelní nabídky a uvidíme, jak to bude právě jakoby s časem. Jestli se bude točit další řada Specialistů nebo ne, čili to ještě jakoby dopředu. A samozřejmě nadále a pořád hraju v Ypsilonce a ve Vršovickém divadle Mana, velmi zajímavé představení, které se jmenuje Mléčné sklo. Co jsem koukala na ČSVD, máte v přípravě jednu pohádku a jeden film podle skutečné události inspirovaný. Ten už to točíte obojí, nebo ne? Jeden by měl mít premiéru v roce 2024 a ten film v roce 2025? O tom filmu vůbec nevím. Ne. Tak se tam napsané, to nevadí, v pohodě. V čem to hraju? Nevíte, jak se to jmenuje? Ne, to byste měl vědět vy, ne? Já nevím, fakt. Jako pohádka, jo, to je Lucie a Mikuláš z Kouzelné ulice. No. A tu točíme průběžně vlastně celý rok, takže je to fakt, jako to je masakr, to je náročný vždycky 2-3 dny v měsíci. Myslím, že jsme začali v červnu, jestli se nepletu, v červnu, červené, srpen, září, každý měsíc, prostě 2-3 dny. No. A to je příběh tady vlastně ze Staré Prahy. Já tam hraju jakoby postavu, která je směsice, já nevím, ďábel, Mephisto, mák, takový, jako který hejbe tou pohádkou, taková jakoby jedna z hlavních figur, kromě dvou dětí, které vlastně provázejí tu pohádku a já se snažím prostě ovládnout jakoby ten ďábel, ten svět z toho ďábelského směru. No, takže je to s Veronikou Žilkovou a spousta dalších. Tak jakoby... Martine, je to film Ležáky, pardon. Že vám Ležáky, ano, tak to jo, Ležáky. No, aha, a ty jsou pořád v přípravě. Ty jsou v přípravě, ano, takže ano. Víte o nich. Samozřejmě jo, ano, u toho jsem od začátku. Vlastně samozřejmě jako všechno záleží na financích, takže i tenhle ten film. A já pevně věřím, že na tohle zrovna se finance najdou, protože to je událost, která samozřejmě historicky patří do československé historie. Navíc já vlastně pocházím z městečka Chrast, které je 5 kilometrů od Ležáku, takže já k těm Ležákům mám vztah od dětství. My jsme tam jezdívali jako pioníři dělat tam prostě pionýrské sliby a naše vlastně pionýrská skupina v té Chrasti se jmenovala podle dvou dívek, Marta a Vlasta Čechových,
dívky, které v těch ležákách byly a byly odsunuty potom vlastně Němci do Německa. A, takže mám k tomu docela jakoby silný vztah, znám to tam a moc by mě to bavilo na takovémhle příběhu vlastně pracovat. Jo, takže je to silný téma. Jsme v baru, takže se nemůžu nezeptat, jaký máte vztah k alkoholu. Já mám pozitivní vztah k alkoholu, tím myslím, že nejsem abstinent. Ale zároveň nejste alkoholik. Já myslím, že nejsem alkoholik. Jako alkoholici se, jako víte co, podle, já se domnívám, že podle jakési charakteristiky lékařů nebo odborníků jsme všichni alkoholici. Jo? Že prostě 99% lidí na téhle zemi jsou alkoholici, pokud nebereme země, které jsou například muslimské, kde ten alkohol se nesmí pít. Ale myslím si, že podle těch kritérií bychom byli asi všichni alkoholici. Jo? Ale nejsem člověk, který denně musí vypít x piv nebo x panáků, to jako rozhodně ne. A ač si to možná lidi nemyslí, tak ani ta profese to nedovoluje. No jasně. Prostě pamatujete si, kdy jste se poprvé opil? Kolik vám bylo? No takhle, já jsem skutečně vydržel poměrně dlouho a alkohol jsem nepil hrozně dlouho do těch, no hrozně dlouho. Já nevím, co, do 17. Jako, co teď padne za věc. Do 17. Jako dřív než v 17. jsem rozhodně nepil alkohol. 17, 18 potom v tom věku, kdy už jakoby to máte povolený, protože mě to nějak jako upřímně ani mě to nelákalo. Nepil jsem vůbec, nepil jsem jako mladej, jsem nepil ani pivo. Já jsem spíš pil víno, protože tehdy se pilo víno, ale to jsem potom jakoby úplně přestal pít. A spíš jako mám skutečně rád pivo nebo tvrdý alkohol dobrý. Jo, ale na víno jsem pořád ty vinaři měl furt jako ty nepíš vím, jak je to možný, když lidi by měli pít. A já to prostě nějak jsem k tomu nenašel furt vztah. Takže poprvé jste se opil, jsem pochopila v 17. Zhruba 17, 18 mi bylo, no. Jak dlouho jste se z toho lízal? Protože... To už nevím, to už jako je fakt jakoby dost dlouho. Ale já nemám nějak jakoby těžký po jakoby stavy, ty kocovinový. Ale takže ani jakoby že se člověk takzvaně vyndá a je mu líp, tak to u mě nějak nefunguje. Takže já si myslím, no, tak těch 17, 18 a druhý den, jako vím, že mi bylo daleko hůř po tom, co jsem vykouřil první cigaretu. Jasně. To by fakt bylo hůř, jasně, než potom alkohol. A kdy jste se naposledy opil? Naposledy? Tak pořád člověk pořád slaví něčí narozeniny, nějaký výročí. To jo, ale víte co, já tím, jak opravdu hodně pracuju, tak mám čím dál tím větší zodpovědnost k tomu, k té práci. Takže když jako druhý den pracuju a druhý den musím, jako my, co se týče třeba těch specialistů, tak fakt jako vstáváme dost brzo. Vzhledem k tomu, že většina kolegů i já večer hrajeme a směny jsou 12-hodinový. To znamená, že na place musíte končit v 6 hodin odpoledne, takže už v 6 hodin ráno musíte mít nástup, čili musíte minimálně v 5 vstávat, tak ono to moc jako na nějaký ejchuchu večer předtím není. Takže spíš jako když je volno, nebo je ta příležitost, tak prostě jakoby si dám. Ale jestli se bavíme o tom, takový jako, že jsem se opravdu nalil, že ráno jsem nemohl vstát, tak to vám řeknu upřímně, to si fakt nepamatuju, že bych takovýhle stav někdy... Měl jsem někdy poslední, okno. Měl jsem někdy okno? Měl jsem okno. Jo, to mi potom jako většinou mi to připomíná manželka, co se jako dělo. Nejhorší je to, že nemůžete s ní polemizovat, jako že je prostě blbost, protože jako nic nevíte, když to okno je blbý. No, když fakt si člověk to nepamatuje, mám pár oken, jo, rozhodně jo. Strašně rád se vracíte na Floridu, čím vás tak uchvátila? No, mě to uchvátilo tím, že se tam cítím hrozně jakoby... Nechci říct svobodně, ale tak jako volně. Jako, víte co, tady právě to, a to je i spojení třeba s tím alkoholem a ze vším. Tady, když vyrazím kamkoliv, kdekoliv v té České republice, tak díky tomu známému ksichtu si nemůžete moc vyskakovat nikde. Jo. Obzvlášť tím, jak je dneska, ty mobilní telefony pro nás jsou jako absolutní jako zlo. Jo. Protože vůbec nevíte, sedíte někde, vůbec nevíte, kdo si vás fotí, odkaď, z jakého úhlu, kde lidi bohužel ve většině případů jsou nevychovaní, takže se vás ani nezeptají, nepoprosej. Jsou tací, kteří přijdou a tohle, takže to je úplně v pořádku. Kolikrát jste tam slavili Halloweena? No Halloweena několikrát, jo, protože to je jejich svátek. Že jo. A to je prostě skvělý, to je masakr. Jako nakoupili jsme všechny kostýmy, samozřejmě chodili jsme po ulici, tak jak to tam je. Čili tam je hezký v té Americe, jako já když jsem si vždycky o tom přemýšlel, jak to tam jako chodí. A když jsem, já jsem dost často jsme jezdili pravidelně do New Yorku
na začátku vždycky roku, na týden. A já jsem si říkal, čím to je to kouzlo tady takový, že tady vlastně se tak jako cítí člověk zvláštně. Protože vám to připadá, že jste pořád ve filmu. Protože my to prostředí známe, ale známe ho z filmu, z televize, ze seriálu. A najednou jste v tom. Jo, a to je prostě jako takový úžasný pocit. A to samý je ten Halloween třeba. Že tam to opravdu funguje tak, že když jste v nějaký aglomeraci, nejste ve velkém městě, jako je prostě třeba New York, ale tam, kde jsme bydleli my na té Floridě, že to je klasická prostě ulice a tam fakt jako chodí se a tuká se na dveře a musíte mít ty dobroty a to. Já jsem si koupil jako úžasný kostým na Halloween, to byla taková postel. Jo, normálně postel jako s takovou blondýnou a já jsem jenom takhle ruce vedl a chodil se prostě po ulici. Moje dcera byla za nějakého SpongeBoba, měla tady takovej prostě plát s donacama. Jako čili oni samozřejmě se tím nesmírně baví a baví je to ty Američany. Je to prostě fajn, jo, celá ulice nebo městečko tím žije a to je nesmírně sympatický. Opravdu jsou prostě se navštěvujou, dospělí se do toho převlíknou. Jo. Já si nebudu představit, že prostě tady někde na vesnici by prostě lidi byli ochotní, dospělí se bavit tím, že se převlíknou do kostýmu a užijou si to. Jo? My jsme prostě na tohle, my jsme takový jako hrozně otažitý od toho. Jo? Když to oni ne, oni jsou otevřený, baví se, jako je to fajn, je to zábavný. Samozřejmě ten Halloween opravdu je úplně všude. Jako jo. Takže oni si i vyzdobí ty domy, zahrádky, to všechno, prostě to je povinnost. To. Moje žena navíc na tohle je opravdu trošičku ulítla, takže my máme výzdobu úplně na všechno, co si vzpomenete. Jo, my máme na Vánoce máme takovou výzdobu, že já jsem si říkal, že ideální by bylo někde se domluvit na Václaváku s nějakým nějakým obchodem a tu výlohu obrovskou, že já jim to rád pronajmu, aspoň se mi ty náklady vrátí. A my máme vesničku doma, kterou žena staví 4,5 dne. A my máme vesničku prostě vánoční přes celý obývák. Jako. No, já vím, tak teď o tom takhle mluvíte, ale pak když přijdete domů a vidíte to, tak... No tak šlápnu na nějaký domeček, bodnu si to do nohy, to je horší než Lego, když si hrajou děti. To je peklo, jako. Máte rád horory? To mě zajímá. Ne, já to nesnáším. Bojíte se? Ne, já to prostě nemám rád. Já se nerad bojím, protože ještě mám, já to mám v tom masakru víc, jako v normálním životě, co pak toho máme málo těch stresů a ještě jít prostě do kina a to moje dcera vždycky říká, já říkám, kapel, jdeme do kina, na co? Na horor. A já říkám, a dítě je 8, no to je od 30. A já říkám, a tobě, já se budu hrozně bát, já říkám, proč na to chodíš? No to je zábavný, no já na ní zábavnýho nevidím. Já jsem byl na posledním hororu s Jirkou Lábusem, jo. Noční můra v Elm Street. Tak to už je pár let naspátek. No a to byl můj poslední návštěva hororu v kině. A ještě s Lábusem. Ten blbec. No. Vždycky zařval v místech, kde se nic nedělo. Jo. Takže to, jako kdy tam Freddy Krueger tak nic, že jo, seděl. A záměrně, když tam, já nevím, jeli autem a smáli se a někde, tak no prostě něco strašný. Já myslím, že nás vyvedou z toho kina. Já jsem říkal, ty vole, já už s tebou nikdy do kina nejdu, obzvlášť na horor, protože, a on to dělal schválně, samozřejmě, ne, kvůli mě, protože mě je to trapný, jemu je to jedno. Všechno, no takže horory fakt ne. Jo, jednou jsme si pouštěli horor, a to bych mohl. Na horách, na Silvestra jsme byli s partou. A byl to horor kruh, je to možný, je něco takového? Jo. Jo, jo, takový to, prostě něco si tam řežou, no. Furt, aby se mohli dostat, tak si musí uříznout nohu nebo něco takového. A to jsem pustil jenom z toho záměru, že pustili jsme si to večer, samozřejmě v noci, a bylo nás, já nevím, 10 nebo 12 a byly tam manželky od kamarádů a já v nestřežím okamžiku jsem vlez pod stůl a chytal se mě za nohu, to mě bavilo a oni prostě ječeli. Jel les pod deku, ne, tak to ještě ne. Pod deku, ne. Martine, co nejstrašidelnějšího se vám v životě stalo? Nějaký zážitek? Že jste fakt měl strach? Já, což je paradox, no. Já mám leteckou fobii, takže já se bojím v letadle. Jo. Moje každá cesta... Proto máte v uvozovkách, jste měli tu chalupu na té Floridě. Ano, ano. No to je kousek. Takže každá cesta je pro mě utrpení. Jako utrpení. A přestože já mám za sebou minimálně 100, možná víc letů tím letadlem, tak já se po každý prostě jako bojím. A já se bojím do té doby, než se něco začne dít. Jo. Jak třeba začnou být turbulence. Nebo teď v loni právě jsme letěli se synem z Floridy a fakt to bylo jako hodně hustý. Jako hodně. Už při odletu nám prostě jako říkali, ať si jdeme. A to se mi nikdy nestalo za těch, já už 40 let, co lítám. Tak už na letišti nám říkali, že bychom si měli dojít na záchod a koupit si něco k pití. Přinesli nám na letišti v tom gateu nám přinesli jako vody, že jako se nic nebude roznášet a to vás jako hodně znejistí. Že? A letěli jsme do Chicaga.
No a tam to přistání opravdu bylo tak, že bylo chvílema, že jsme viděli všechny strany jakoby křídel a tohoto a zem a tohoto. Jako bylo to hustý, jako opravdu hustý. Ale já v tu chvíli začnu mít takový zvláštní vnitřní klid, že ten mozek mi říká, vidíš, já jsem ti to říkal, neměl jsi sem líst, je to tady, hochu. Máš, co jsi chtěl? A já najednou, no tak jo, ok, tak prostě jako. A to jsou pro mě horory, jako musím říct, že to jsou horory. A já samozřejmě těmi léty, jak lítám, tak neustále hledám nějaký prostě prostředek, který mě ten let zpříjemní. V počátcích to byl alkohol, pochopitelně. No jasně. Jo? Že no prostě jasně. Jako se uklidníte no. A to. A teď je to co? Hele, ale ten alkohol, já jsem pil zejména na tom letišti, než jsem jakoby vlez do letadla. Jenže já jsem zalez do letadla, nastartovalo to a já jsem vystřízlivě v tu chvíli okamžitě. Jakoby ten alkohol ze mě vyprchal. Ty nervy a ten mozek byl natolik silnější, že prostě stejně najdu, jo. Tak jsem si říkal, že zvyšovat ty dávky alkoholu, to už by nešlo. To jako, už by mě třeba nemuseli pustit do letadla. To by mě přesně tak nemuseli, nebo by mě tam jako by museli nést. A to jsem opravdu nechtěl, to v žádném případě. Tak jsem pořád hledal a jednou jsem měl takovou diskuzi s kamarádem lékařem a já říkám, poslouchej, Libore, v těch filmech, jak jsou takhle vždycky, tak jako, že dají někomu nějaký prášek, jo, a on do minuty je tuhý a tohle, to existuje, nebo je to jako jenom ve filmu. A on říkal, no jsou takový jako... Já říkám, to chci. Mm-hmm. To mi sežej. A on říká, na co? Já říkám, no tak jsem mu vysvětlil svůj problém. A on říkal, no tak jako jo, no. A já říkám, a jako jak to funguje? No to jsou takový, jako když potřebujeme, aby já nevím, nějaký pacienti nemocní na tohle spali 2 až 3 dny, tak jim to dáme prostě. A tam říkám, tak fajn, tak jo, tak mi to dej. A on říká, hele, tady máš tu pilulku, ale dej si půlku, přece jenom jako, jo, aby tě nenesli opravdu jako by tuhýho z toho letu. No, tak dej si půlku, to ti bude stačit. No, tak já jsem jako na let tam, že to se letí přes den, tak jsem říkal, ne, to jako až poletím zpátky, to je přes noc, tak jo. Tak jako jsem si sedl do toho letadla, ještě to bylo na letišti samozřejmě, říkám, tak půlku. Asi jako půlku, tyjo, na tohleto tělo. Aby to na mě stačilo. Aby to stačilo, tyjo, tak jo, ne, šlehnu celé, je to přece jenom 9 hodin, to je. Tak jsem si dal celý. Probudím se. Sir, hello. Tak já, co? Máme hodinu do přistání, zvedněte si. A já, to je ono, jo, díky bohu, to je něco. Já jsem opravdu tvrdý, ještě ze země, já jsem nezažil ani start, nic. No a od té doby jsem úplně happy prostě. Ale zvláštně, že jsem se dostal do toho stavu, že už si ho ani neberu. Že prostě nějak jako... Jako my, už mi to všechno jakoby jedno. Možná je to tím, že už jsem starý taky, ale už mi je to vlastně úplně všechno jedno. Jo, ale tohle bylo prostě skvělý. Já byl tak šťastný. Jo. Říkal, Ježíši Maria, to je ono. Já přistávám, nic nevím, nic si nepamatuju. Nejlepší bylo, když lítáme s divadlem, jo, tak já v tom letadle, já tam nemůžu ani jíst. Jo, já opravdu jenom, když tak piju, ale jídlo nemůžu, jo, nic. Tak Pavel Nový, ten nejradši vždycky vyžaduje sedět vedle mě, protože má to moje jídlo, že jo. Ten prostě jako, že se napere, jo, že všechno má být 2 snídaně, 2 obědy, 2 večeře, jo. Nejde, Nejduše, vypadněte, já chci sedět vedle Nejduše. Takže ten jako konzumuje, když někam letíme, tak konzumuje moje jídlo. Takže to je pro mě nejhorší zážitek a nejhorší na tomhle zážitku je, že je vlastně never ending, že je nekonečnej. Jo, že není jenom jeden, že si říkáte, jo, tak mám něco za sebou. No to prostě je to takovýhle, takže teď mě to čeká za 14 dní znovu, no, bože, takže další horor. Každopádně horor tady pro vás nemáme, ale jsme v baru, tak se chci zeptat, pijete gin tonic? Piju. Dal byste si? Dal. Tak jestli můžu poprosit, jestli by se nám ukázal poprvé náš skvělý barman Peter. Dobrý večer. Dobrý večer. Martin. Dobrý večer. Peter. Co máte? Martin. Dobrý večer. Peter. A my jsme si totiž pro vás připravili takovej halloweenský signature drink. Halloweenský signature drink. Dobrý nápad. Zkusíme ten gin tonic, alebo mě napadlo, keď jsme sa... Na čo máte chuť? Čo obyčajne pijete? Já klidně zůstanu u toho gin tonicu. No, Já jsem rozmýšlel o to halloweenský drink, ako ste spomínali tú Floridu, aby sme šli trochu do takej pohody.
do takej tej slobody florickej, prípadne možno to trochu šmrcnutým Halloweenom, tak mi napadlo dať si niečo z tejto oblasti, možno nejaké klasické rumové daiquiri. Jsem pro. A keď už ste spomínali ten Halloween, tak to poďme šmrcnúť, dajme tomu perničkovým sirupom, aby sme tomu dali trošku taký ten... Perničkový sirup, taký ten taký pumpkin spice štýl, alebo niečo podobné. No tak jo. Čo si o tom myslíte? No jasný, skúsime určite. To? Jo, no rozhodne. Výborne, výborne. Jsem pro. Super. Ďakujeme. Ukladám, že asi nie je úplně sladké, pojdeme tak trochu do já nevím, jak kyslý. Já ne, já určitě na sladký nejsem. Výborně, tak, jako výborně. tak vám to tím zahkalením. Já teda se přiznám, že musím mít jako nápoje vlastně studený. Je to tak, jo. Já všechno musím mít studený. Kromě kafe teda. A kromě srdce. A srdce, no. Chladný, ale jinak chladnej nejste, týče. No. Chladnej jinak nejste. Ne, chladnej nejsem, ale opravdu já nemůžu pít nic, co prostě není vychlazení. Ať je to voda, ať jsou to prostě... Jako dál, i v zimě polický, třeba? Prosím? I v zimě? I v zimě. No, stop. Ano, ano. Já třeba mám rád, mě nevadí studená voda, což jako je taky dost jako výjimečný. Otužujete se? Ne, neotužuju se, ne. Ale nevadí mi, mě vadí právě horká voda. Jako třeba teď, když se bavíme o té Floridě, letos v létě byla extrémní teplota vody, 36,5 stupně, nebo 38 dokonce. No. Mělo moře. Tak to je pro mě úplně nemyslitelný. Já vodu, která má na 24 stupňů třeba. Jako už je to pro mě moc. A to se velmi rozcházíme v rodině. Teda moje dcera je tak jako taky takový týpek, že ta studená voda jí nevadí, ale manželka a syn to prostě, pokud to nemá 30, tak tam nestrčí ani. To je zvuk, co? To je zvuk. Krásně, ne? To je. Pan Zvukat právě omdlel. Tak co nemůžu tady nezmínit? Fakt, viděl, že mu co robí, tady že nemůžem nezmínit, je vaše postava ikonická, Ozák z Comebacku. Je něco, co máte s ní společného? Já nevím, jestli teď vůbec může mluvit, protože... Můžem, protože já nechci, aby to někdo slyšel, ale tak si slyšet sama. Tak, hotu. Škoda, že to neslyšeli diváci, to by se smáli, to je mrtvý úplně. Ale opakovat to nebudeme. To ne, nebudeme, děláte, nebudeme. Ale to je jedna z nejlepších příhod, co jako super, to je jako já jsem se dlouho takhle nezasmála. Každopádně, co mě zajímá, a to by možná už ty lidi mohli slyšet, tady to ne, to si necháme na sebe, jako máme konečně první tajemství společný. A prý se chystá po 12 letech třetí řada, co je na tom pravdy? No, chystala se, aha. Ale vlastně my jsme teď jsme měli točit na podzim. No. Nějak 16 dílů, nebo 8 teď a 8 na jaře, ale to nevím, z jakého důvodu zatím se je to zastavené, to natáčení, takže a podrobnosti nevím. Řekl bych vám, ale nevím to. Všichni jsme nadšeně s tím souhlasili, celá jako veškeré obsazení. No. Nikdo vlastně z té party nevypadl, nikdo neřekl, že ne, všichni jakoby souhlasili, že budeme pokračovat, ale zatím je to asi v šuplíku na nově. Každopádně, co jsem slyšela, že když jste začínali kdysi točit Ozáka, tak když vás namalovali, udělali vás prostě tak, jak ten kozák... Ozák? I kozák, tak poměrně dobře. Vypadá. A to jsme ještě nic neměli. Jako, že vás nepoznávali ani lidi ve štábu. No, to je pravda, no. A jak je to teď? Protože já jsem koukala na váš Instagram a vy normálně tam jako teď už chodíte po Praze. Jako. No. Tak to lidi, hele, lidi to baví, jako to, ale to bylo prostě trošku proto... Trošku jste se jako odvázal, teď se mi zdá. No, trošku jo, no, my jsme udělali pivo vlastně a tak jako jsme si říkali, protože ten comeback pořád jako lidi zná, je pořád vlastně nějakým způsobem a bylo to i tím, že se začalo mluvit o tom, že bude pokračování, že jo, mm-hmm. Tak jsme to jako začali trošku oživovat. No a teď tak v tom trošku pokračujeme, protože i když se zatím jako nic neděje. Ale to tak bylo, protože vlastně než se to začalo vysílat a než se zjistilo, že to jsem já, tak jako spousta lidí nevědělo, že to jsem já. No. A to bylo i právě v tom ve štábu ani ne, ale na natáčení ve studiích, to byla strašná strana. Vrátný mě nechtěl pustit do studia. První den, jako kdo jsem a tohle, a když jsem mu řekl, že jsem Dejda, tak on říkal, ty vole, Dejda, no, to já myslím, že přijde ten herec, no tak jdi dovnitř, no, taky jako fakt. Bylo zajímavý. Děkujeme. To je ono. Takže máme krásné perníčkové daiquiri postavené na Republika Solera z Dominikánskej republiky. Myslím si, že to vyšlo nádherně. Máme to krásně osvěžené sladkokyslé s lehkým k tomuto perníčku, aby jsme šli do toho Halloweenu a snáď trochu připomením aj tu slobodu z Floridy. Tak děkujeme. Děkujeme mnohokrát. No nic to nádherný. A ta fakt tam je cítíte perník. Cítíte to? Je, no. Tak na zdraví. Tak, ať nám slouží. Ano.
Barmane? Chválím vás. Výborná práce. Na zdravíčko. Děkujeme mnohokrát. Proč je to tak málo? Teď jsem to zrovna chtěla říct, že nám to asi nebude stačit. Já toho mám dost. To je jenom degustace. Já toho mám dost, ale podobným způsobem bez ledu se často servují vlastně drinky, které jsou intenzivnější, silnější. Ale je to přesně tak, jak to mám rád. Jo. Tak ta chuť je vynikající. Jako. Já nemám rád sladký. Perfektní práce. Ale je to opravdu... Namíchejte mi toho dobu litr. Není problém. My si uděláme s manželkou pěkný večer. Já to vemu paní večer. My si pustíme specialisty a dáme si jaký. Co jsme, tak o zákaz jsme... Ne, já bych, tady... jestli můžu, abych jako vzhledem k tomu, že se bavíme o tom Halloweenu, jo, tak já mám jednu výbornou právě s Halloweenem z Ameriky jako příhodu. Tam je, oni dělají v těch zábavních parcích, jako je třeba Six Flags, jo, nebo jsou Universal Studio, všechny tyhle ty. Ty mají vždycky, jakoby je Halloween's Night. A dřív to bylo... tak 14 dní, 3 týdny kolem Halloweenu. A to znamená, že celý ten park na noc od 10 večer asi v 6 studiích nebo 8 studiích vytvoří jakoby speciálně halloweenskou performance. Jo, vevnitř jako gigantický. Jo. A na to se prodávají speciální lístky a denně tím parkem projde až 50 tisíc lidí. Jo, ale speciálně jenom na ty Halloween's Night, to je prostě do rána do 6, pak se to zavře a zase jsou normální, jakoby třeba v těch univerzálech, jsou normálně tyhle ty věci. A my jsme jeli se podívat na tyhle ty Halloween's Night do Tampy a Busch Gardens, to je takový taky obrovský park zábavní prostě a oni tam dělají takhle speciálně ty Halloween's Night. A mému synovi, nebo našemu synovi bylo 13 nebo 14 let, jo. A jeli jsme tam. A on říká, no, jako, to je jako pohoda. Já říkám, no, aby si nekáknul do trenek, viď, až tam jako vlezeme, aby to, nic, jako normálka. A tam všude chodí, krom toho, že jsou ty různý ty strašidelné domy a tak, kde to je fakt jako hrůza, tak i po tom parku v noci pobíhají prostě převlečený, tam jich je stovky těch převlečených prostě jakoby zaměstnanců a v různých maskách, ale šílených, jako opravdu hruzá v té tmě a teď na vás vyskočí z roští a to fakt je to hustý. Jo. Ale nesmí na vás šáhnout, oni nesmí mít žádný kontakt s vámi a to. A tak jo, tak jsme jeli na parkoviště a na parkovišti jsme vystoupili a šli jsme po tom obrovském parkovišti ke vchodu do těch Busch Gardens a jdeme na jedno. Z kontejneru na tom parkovišti vyskočil frajer jako zombie, ne? Mimo ten park úplně. To no, a můj syn, nečeká, že jo, samozřejmě. Náš Matěj zůstal stát a říkal, a dál nejdu. Já říkal, teď až jeli jsme vevnitř, neblázni to. No, tam nejdu. A říkám, aha, tak jako, že tě nepřekvapí. Ne, nešli jsme tam samozřejmě. To. Ale je to zážitek, no. Ale tím, že prostě tam tolik lidí, tak třeba... máte šanci navštívit jeden, dva ty domy za ten večer, protože oni ti Američani, jak jsou takovýhle v tomhle úplně jiný než my, tak prostě čekají v těch frontách pokorně, nehádají se, nepředbíhají. A tam jsou třeba na jednu tu atrakci prostě dvě a půl hodiny čekání je úplně běžná věc. Jo, a oni prostě tam tak jako stojí a nevadí jim to, baví se a jdou si jako užít ten zážitek. A takže oni ten Halloween mají ještě prostě takhle. A dneska, v dnešní době, jako já se bavím o já nevím, době před 10 lety, jo. Dneska už ty Halloween's Night začínají koncem září. Takže už to mají na 2 měsíce, na 3 měsíce, protože je tak obrovský zájem. A ta vstupenka není jako, to máte třeba 100, 150 dolarů je vstup, jo. Na člověka. To není vůbec jako nic levného. A přesto jakoby obrovský množství lidí ten Halloween takhle jakoby prožívá, sedí tam jako užívají si to. Je to fakt, jako je to hrozně příjemný. Tím, že jako úžasný je to, že to vlastně dělají jak... Že by člověk řekl, je to pro děti, ale užívají si to i dospělí, jo, teenageři, prostě mladí lidi. Je to, na tomhle to je to hrozně fajn, že to jsou prostě celý rodiny a baví se, převlíknou se do těch kostýmů. To se mi na tom líbí. Martine, děkuju mnohokrát já za příjemný večer. Já děkuji za pozvání. Přeju, já už jsem ti začala. Přesně, to tak jsem věděla. Ale počkej, to jsem přesně věděla, že si je dvakrát cucnu a začnu. A tak no, čau. Všechny zábrany. Martin, se... ahoj. Ahoj, čau. Jo. Na to jsem se těšil. No, tak až to vypnou, tak tady zůstane. Děkuju mnohokrát. Jak to nazvem? Já nevím. Ale každopádně, pokud chcete vědět,
z čeho ten drink je, co všechno si tam máte namíchat, abyste si užili stejnou chuť, jako my tady v Drinkito baru, tak to najdete na webu drinkito.cz. A já vím, jak se to bude jmenovat. Jak? Bartův Halloween. Tak, na zdraví s Bartovým. Bartův Halloween. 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 Tak děkuju mnohokrát. A vy určitě sledujte web drinkito.cz, web nového e-shopu s alkoholem nebo se skvělým pitím. Všeobecně najdete tam úplně všechno, co si jen budete přát, na co budete mít chuť. A sledujte samozřejmě i naše sociální sítě. Na zdraví. Na zdraví.